Štáb je připravený. Postelová scéna, lomeno jedna, andun, glácik, lignum, dýdlum, pizzeli, čilná, pstn. Akce, puste, hrajem! Co to děláš? Evo, slyšíš mě do ucha? Nedělej, že jsi hluchá. Usmívej se. Tak, Evo, teďka trošku hresví. Tvar se, zuby, schovej ty dásním, výborně. A jsi spokojený? Nejsem. Jsem. Ježíš, to je příšerný herec. No a vy kousněte se, kousáme se. Neviděl. Tak, plejtvák, to je takový to... Plejtvák, říkám...